Zdravím všechny diváky a je skvělé, že jste s námi, protože začíná ta nejbáječnější televizní show v historii České republiky Peče celá země. Těším se nesmírně a baví mě můj kolega Václav Kopta, baví mě můj kolega Josef Maršálek a kolegyně Míša Landová a já se těším na nové soutěžící, protože jsem slyšela, že jsou ještě talentovaní, než byli ti předtím, což si neumím představit. Každý moderátor vám řekne, že po každé jsou výzvy, protože přijde vám vždycky jiný člověk, jiný příběh, jiná osobnost a vzniká tady spoustu autentických chvil, spoustu improvizací a těším se taky na nový úvody do každého dílu, protože myslím si, že scénáristé nám to rok od roku vylepšují a ty úvody nás s Václavem hodně baví, protože jsou vtipný a zábavný. No, tak třeba z minulé řady Martina Kinstlerová nás všechny bavila, jsou bezprostředností a specifickou osobností, kdy různě pištěla a říkala, já vám to přefiknu a dělá takové různé vtipné poznámky. Z první řady určitě nezapomenu na svého současného již kadeřníka Jindu Jirku, který vlastně byl v semifinále a nepovedl se mu krokám, už dodnes o tom hovoříme při každé naší seanci v kadeřnictví, jak ten krokám už prostě se mu nepovedl, ale myslím si, že mu nic nebránilo v rozletu a peče dál a peče pořád dobře, takže já sleduju jednotlivé osudy všech soutěžících a mám z nich velkou radost, když se jim daří a držím jim palce. Láska je krásný, univerzální pojem, my si pod ním můžeme představit spoustu věcí a určitě i to pečení, protože spíš bych použila Josefův příměr, že pečení spojuje. Takže ano, může v tom být, že vy vlastně svým dětem, svému milovanému partnerovi či partnerce uděláte nějaký krásný dort, nebo takhle, on nemusí být krásný, ale když je právě z lásky udělaný, tak je o to krásnější. Těžké je každý díl nebo každá řada vyhlašování, kdy jeden z nás musí jednoho vyřadit. Takže pro mě, já vím, že mám být profesionál, ale pro mě to je vždycky velmi těžké říct to jméno, zvlášť u kterých vím, že to budou prožívat a bude to smutné, takže občas nějaká ta slza ukápla a prostě kdyby se to obešlo bez toho, já bych se teda vůbec nezlobila.